Zdravím vás, přátelé, zase je tu horáno, zase je tu reakce, zase je tu další den a zase to bude skvělý. Dneska budeme reagovat na slovenského producenta a už i teda rapera Konexe, který má vypuštěný nový track i s klipem, jmenuje se to Šachmat, to už víte podle názvu. No a na featu je interpret z Rychlých kluků, z labelu Rychlí kluci, Stein 27. Nečekal jsem, že by takový spojení mohlo být, ale tak to má být, protože kdyby všechno bylo tak, jak očekáváš v životě, tak by to byla sakra nuda. Nutno podotknout, že Konex jako bývalý člen Million Plus se zřejmě chce prosadit jako individuální interpret a nechce být členem Million Plus. Možná měl pocit, proč vlastně odešel, vysvětlovali to vůbec, já ani nevím. Už si to ani nepamatuju, už je to docela dlouho. Ale já si myslím, že Konex cítil, že dokáže vystřelit sám a že ho to možná brzdí ten label. Já si to teda nemyslím, já si myslím, že Konex je skvělej ten producent a je škoda, že z toho Million Plus odešel. Dokonce, když jsme byli na koncertě v Brně na Million Plus teďka o prázdninách, tak když se tam zmínil Konex jako v nějakým tracku, který on dřív produkoval, nějaký starší, tak Izo, to si všiml Kylo si toho všiml, že Izo normálně řekl fuck off. Když prostě řekli slovo Konex, tam v té písni se to nějak bylo, už ani nevím, co to bylo, tak prostě Izo řekl fuck off. Takže si myslíme, že rozhodně nejsou v pohodě. Asi mu to Izo i vyčítá, že odešel. Jako já si to myslím, jako vsadil bych se, že to tak bude, protože to možná Izo bere tak, že prostě je opustil a prostě šel na tu solo dráhu. Možná to bral jako nějakou formu zrady, těžko říct. Už to nebudeme dál zdržovat a jdem se na to podívat. Díval jsem se do podtitulku, měla by to být lokace, nějaký vinařství jsem četl, že to má být. Myslel jsem si, že to je vila, ten začátek toho videa předtím. Ale mělo by to být, nebo je to asi nějaká mega umělecká stavba, jak jste tam mohli vidět, ale když se podíváme znova, ale je to nějaký vinařství, no. Ale hezký to vypadá zatím. Kolkokrát som bol už pre nich iba blázon, dolamané telo more po všetkých tých pádoch, aj tak stále vstanem, idem up, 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 skončíš až keď život ti dá šachmat, man. Vieš, kolkokrát som bol už pre nich iba blázon, dolamané telo more po všetkých tých pádoch, aj tak stále vstanem, idem up, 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 skončíš až keď život ti dá šachmat, mat, šachmat, mat, šachmat, mat, skončíš až keď život ti dá šachmat, mat, šachmat, mat, šachmat. Je to takový chytlavý refrém. Já musím říct, že třeba mě Konexův rap nebaví. Upřímně. Ne, že by to bylo nějak špatný, ale přijde mi to takový, já nevím. Přijde mi, že je mnohem lepší producent než rapper. To stopro. Doma vybáram jak šéf, skriňa plná dripu, shadow place. Dobrý pocit z toho, že som sa zobudil, nemuselo to tak byť a dobre to viem. Shrimp in my pasta, swag in my gastro. Vieš, koľkokrát som bol už pre nich iba blázon, nepočúval názory, svet otáčam na ruby. Nechápu môj slang, nechápu môj smiech, keď pozerám na nich. V ruke držím balík, dám ti rádu, brate, keď ti prestane vadiť, vtedy sa začne dariť, wow, supernova flow. Všetko to, čo mám, to je dýry doma on. A pri mne každý môj brat budú pri mne stať, aj keď mi život je v nežách. Kašlem na fame aj na love, keď budem na konci, chcem len nech na mňa nezabudneš, bratia, čo sa pohybujú. Těším se na Steina, až tam přijde, protože toto je takový... Je to hezký klip, jako, ale... Ale takový, já nevím, ty bars, mně to přijde takový až, takový milion plusovský.
Dobrý výraz. Ne, ale fakt, jako takový, není to až tak, jako, že by mě to nějak zasáhlo. Na hraně zákona, na konci dňa, tak všetci chceme sále má dobré. Vieš, koľkokrát som bol už pre nich iba blázon. Dolamané telo, more po všetkých tých pádoch. Aj tak stále vstanem, idem up, up, up. Skončíš až keď život ti dá šachmat, mat. Šachmat, mat, šachmat, mat. Skončíš až keď život ti dá šachmat, mat. Šachmat, mat, šachmat, mat. Skončíš až keď život ti dá šachmat. Šachy, šachy, maty, maty, v lihu som bol celý rok. Smutnej som bol celý rok. Teď tancujú milý rock. Kurvy po mne šli, ako by byl. Tohle je lepší. Toto se mi líbí víc. Milly Rock. Teď tancuju Milly Rock. To je nějaký tanec, ne? Myslím, Milly Rock. Ukáž ještě jedno. Šachy, šachy, maty, maty, v lihu jsem byl celý rok. Smutný jsem byl celý rok. Teď tancuju Milly Rock. Kurvy po mně šli, jako by byl vypsaný shutdown. Není zájem šetřit mladýmu na jeho buzzdown. Není zájem šetřit mladýmu na jeho buzzdown. Nevím, jestli to víte, ale Stein má syna. Nebo asi syna, řekl mladýmu, takže asi syna. A že mu šetří na jeho buzz down, na jeho asi hodinky možná. Keci, kde jsi ty? Vzadu si já mám noise cancelling. Neslyším, nedělám, že nevidím. Dozadu vidím, jako Alastor Moody. Abys byl na mé úrovni, najdi si chůdy, píče. Dozadu vidím, jako Alastor Moody, abys byl na mojí úrovni, najdi si chůdy, nebo nevím, jestli to řekl přesně takhle, ale toto je zajímavý. Abys byl na mojí úrovni, najdi si chůdy. Jako originální. Pravda originální. Toto mi přijde lepší. Jako Stein mi tam přijde lepší zatím. Nemáš právo mě nic věštit, píčo. Jdi do hajzlu z mojej cesty. Spadnu na držku, udělám kotrmelec. Chytne mě fízo, uteču do prdele. Deja vu mám každý den. Vesmír vítotej jsem. Hotel vyměnil za safe place. Místo, kde mám teď bejt. Víš, kolikrát jsem pro ně byl jenom blázen. Do doby, než jsem začal goly do brany sám. Já nevím, proč. Proč mu tam dali tu krev na tu držku? Pardon, na pusu, abych nebyl hnusnej. Ale proč? Že by mi to přišlo nějak umělecký, teda úplně... Nevím. Aspoň by to bylo takový víc real, nevím, stojí tam na kameni. Když mluvím o golech, myslím tím taky míče. Brano, myslím učit, ale to už asi víte. Víš, kolikrát jsem byl už pre nich iba blázon. Doma má netělo, more po všetkých těch pádoch. A tak stále... Oni běží ve vinici, jakože asi něco, jako o život, to tak jako vypadá, prostě jsou oba dva dobití. A co tam za něma jede, jako traktor, nebo něco takového. Jako, nevím, mě to... Ten klip na mě působí, já nevím, abych to asi udělal v jiným pojetí, jako to je, ta lokace je skvělá, hezká, moc, umělecká, ale... Toto jsem třeba nepochopil už vůbec. Ale vstanem, idem up, up, up. Skončíš až keď život ti dá šachmat, mat. Šachmat, mat, šachmat, mat. Skončíš až keď život ti dá šachmat, mat. Šachmat, mat, šachmat, mat. Skončíš až keď život ti dá šachmat, mat. Je to takový šachma. Je to takovej Ježíš, jak se jmenuje? Je to takovej Machine Gun Kelly v Česku. Mně to přijde takový styl Machine Gun Kellyho. Jako celkově. Oba dva prostě. Tady ten track jako šachmat. Poměrně jednoduchá message, na tom není špatnýho. Klip hezký lokace. Nepřijde mi to, ale úplně takový. Takový, já nevím, takový do rádia ideální. Do rádia ideální, no. Jako, a to by bylo dobře, kdyby to bylo v rádiu, to neříkám, jako to nemyslím teď špatně, je to taková... Je to takový prvoplánový hit, který by se mohl líbit i
prostě lidem, co úplně necení rap, ale znáte to takový to, že nemají rádi třeba Iza, ale vole, mají rádi pak najednou track, který je strašně chytné, protože je takovej už přijatelnější pro větší společnost, no a tohle mi přijde, že je ono. Jako, asi tak bych to popsal, jako nenadchlo mě to, ale jako v klubu to asi bude super. Neříkám, že se mi to nelíbí ten track, není to jako úplně špatný, ale nechci to zase nějak jako zbytečně přechvalovat. Nepochopil jsem, proč tam běží tou vinicou od krve a za něma jede asi zřejmě nějaký auto nebo traktor. Prostě jako kdyby běželi třeba u nějaké skály, prostě že je jako víš co, mafie, něco, ale ve vinici. takový falešný, tak nepůsobilo to tak realisticky, mně přišlo. Nevím. Ale jsem zvědavej, kam se Konex dostane do pár let, no, jestli to fakt utáhne na svou osobnost sám. Mně přijde, že jde takovým směrem, jako aby prostě ho přijala ta širší veřejnost, aby, jo, jako prostě, on možná je si vědom toho, co udělal, že opustil to Milion Plus, což nemyslím si, že Milion Plus s ním budou mít nějaký feety a spolupráce do budoucna, ale nevím, jo, já nevím, jestli jsou na nože, ale myslím si, že asi jsou, a i podle té reakce toho Iza, jak jsem říkal. A tak, no. Mně přijde, že teďka kdo není z Milion Plus, tak je to pro něho takový horší, jako. Takový, já nevím, máte taky z toho takový pocit, že ten interpret, který není teď z Milion Plus, tak prostě není v tom, v té vlně, na té vlně. I třeba Sergej by jo, ale prostě každý ví, že kdyby měl feat z Milion Plus, tak je to ještě jiná palba, jiná písnička. Zajímavé. No nic, reakce je u konce, já vám děkuji, reakce je u konce a uvidíme se u další. Čau.